Dobrého večera. Už se tady budeme znát pomalu od vidění. Všichni. Tak asi zahájíme seanci. Já bych chtěl nejdřív všem popřát co nejlepší rok vodního zajíce. Nevím, kdo z vás jako už v tom tak orientuje, že ví, že už je to druhý nebo třetí den. A teda jako já jsem, když jsem zkoušel zjistit, kdy to začne, poněvadž to začíná s novém, že jo, ten čínský lunární rok. Oni celkem ještě jako oproti nám se řídí zdravým rozumem, takže skutečně jako respektují chod měsíce, jo, jako tak snad jim to ještě chvíli vydrží, jo. V jiných věcech třeba ten zdravý rozum už taky je tam opouští. Teď mi někdo říkal, že oni už mají snad 135 nebo kolik, 35 tisíc kilometrů těch dálnic, nebo 135, nebo nějaký štěný číslo a ročně pro jim přibývá. Jako u nás je to pár set metrů, že jo, mezi Karlovejma Varama a Prahou. Tak tam jsou to tisíce kilometrů. Takže tam evidentně zdravý rozum už asi jako selhává, ale co se týče počítání času, tak jsou na tom ještě docela dobře. Takže to začínalo s novem, tak jsem si říkal, kdy asi je vlastně ten nov. A vykouklo na mě, že prostě rok vodního zajíce prý je úplně nejlepší, co nás mohlo potkat vůbec v našem tady životě. Tak vám přeju všem, ať to je tak dobrý, jak si je to ohlášený. Že tygr už sevřel svoje sevření, teda jako pustil svoje sevření a teď prý přichází nějaká štědrost, pohoda, laskavost, srdce. Já nevím, prostě fakt superlativy, až je člověk trochu z toho zaražený. Jo. Takže přejme si, ať je to tak, jak se to říká. Možná já jsem dneska trochu uvažoval o tom, jak na to půjdeme. Zase znovu jsme to udělali tak s pořadateli, že jsme to nechali jako otevřený, to znamená, že je to braný jako beseda na volné téma. Přesto musím říct, že v jistém smyslu jako moje touha besedovat na volné téma už v podstatě téměř se vyčerpala. A to jako není jako ve zlým, jo? To je dobrý, že se beseduje na volný téma. Tak proto bych nechtěl to úplně jako rovnou říct, že to tak nebude, jo? Zvlášť, když je to takhle, jste kvůli tomu přišli, že jo, je to na plakátech. Já teda rovnou odbočím, jo. Nevím, jestli znáte film Ten tajemný předmět touhy, který natočil Buñuel, a teď nevím, jestli není asi úplně poslední, který on natočil. A on, když ho točil, tak měl nějakou herečku, kterou si jako vybral, s tou natočili půlku toho filmu. A někdy se to tak stane, jo, že ta paní nebo slečna nabyla dojmu, že už je nepostradatelná, protože už s ní natočili půlku toho filmu. A některý lidi, když nabydou dojmu, že jsou nepostradatelní, já nevím, jestli znáte tu definici od Oscara Wilda, jo, že on říká, já nevím, proč se říká, že lidi jsou špatný a dobrý. To je blbost. Lidi jsou kouzelní a úmorní. Takže některý lidi, když nabydou dojmu, že jsou nepostradatelní, tak se stanou ještě úmornějšíma, než byli předtím. Mám podezření, že to byl případ týhletý paní herečky slečny. Aspoň takhle se o tom vyjadřuje ten Buñuel a on asi byl celkem v klidu, tak to nechal prostě, až ho zajímalo, jak vážně ona myslí tu svoji nepostradatelnost. No a pak jí řekl, že teda to můžou klidně dotočit bez ní, jo? Sice hrála tu hlavní roli. No tak, ale opravdu to udělal. Jo, skutečně půlku filmu natočil s tou jednou a pak vzal jinou a s tou dotočil jako všechny scény, ve kterých hrála tato postava. A je zajímavý, že my jsme na tom byli ještě za komunistů s Jarou Duškem a ještě asi se čtyřma lidma. A já jsem si celou dobu lámal hlavu, protože jsou to dvě, nevím, jestli ten film znáte, jo. Je to jediný, co mají ty herečky společný, že mají takový delší tmavý vlasy. To je jediný, jo. Jinak ta první je taková subtilní, francouzská, jakoby chudokrevná dáma. Ta druhá robustní,
španělka, taková flamengo si člověk představuje. Taky myslím, že ho tam i tancuje. A já jsem si říkal, a teď je to takhle natočené, že třeba představte si to, do koupelny jde jedna, jo, ta si tam takhle čistí zuby, francouzská. Z koupelny vychází španělka, prostě. Jo, jako. A já koukám na ten film a říkám si, teď co tím jako myslel, prostě co? No a pak čtu ten životopis, že jo, ve kterém on píše, no prostě, udělal jsem to takhle, poněvadž se mi to zdálo jako nejlepší možný řešení, než se dohadovat s touhletou úmornou jako herečkou, a stejně si toho většina lidí nevšimne. Jo. A můžu potvrdit, že to je pravda, protože když jsme pak seděli po tom filmu a bavili jsme se o něm, tak nás tam sedělo 6 a jediné já s Jardou říkáme, proč tam byly ty dvě herečky? Proč ty dvě herečky hrály tu hlavní roli? A ty ostatní řekli, jaký dvě herečky? Jako. Takže já bych to nepřeceňoval, jo, že na plakátu je něco, pak se děje něco jiného a většina lidí si to ani nevšimne. Jo. Člověk vždycky řeší tyhle ty jako jemné detaily a pak zjistí, že jediný, kdo je řeší, že jo, že nikdo jiný to neřeší. Ale přesto bych chtěl nabídnout tu možnost. Pojďme tedy, pokud má někdo něco, co cítí jako aktuální a co by chtěl, jako na co by chtěl tu pozornost naší zaměřit, tak pojďte to teda, jak se to na těch svatbách říká, nechť to řekne hned, anebo ať radši mlčí navždy. Má někdo něco, co by považoval za takhle žhavý, důležitý, aktuální? Ježiš, já jsem vás takhle zastrašil, co? To je hrozný. To ne, berte to jako, že předtím se nic neřeklo. Já jsem se teď zabýval bažinou emoční účasti, tak jsem si říkal, uf. Možná to přijde i z tématu, který nadnese někdo jiný, nebo přineseš. Bažina emoční účasti, ale to je fantastický. Jo. Je to hrozně zajímavý, protože existuje země, která se jmenuje Bhután, a to je jedna z posledních zemí na této planetě, kde ještě vážně berou štěstí. Jo. Tady se bere ta prosperita. Jak se trvalé udržitelný rozvoj, jo, jako myslí se tím ekonomický samozřejmě, jo, protože si myslíme, že když máme trvalé udržitelný ekonomický rozvoj, takže budeme šťastní. Samozřejmě narážíme na to, že šťastní nejsme, ale to není tím rozvojem, to je serotoninem. Jo? Takže my vyrobíme serotonin a dodáme ho. Mozek ho neumí teďka vyrábět. Jo? A budeme šťastní, když si dodáme serotonin. A udržíme trvalý ekonomický rozvoj. A já mám jednu takovou známou, která je fakt ohromně jako zajímavá tím, že jezdí po světě a zkoumá v těch různých zemích, jak oni přistupují ke štěstí. Přijde mi to ohromně zajímavý, jo? Jako vynechala ekonomický rozvoj, zjistila třeba, že myslím v Norsku je hodně štěstí opřený o fenomén jako pohybu fyzického, přírody, čistý přírody a běžkování. Jo? Takže oni prostě odpracují si ten svůj den a potom potřebují 50-60 kilometrů si zaběhat na běžkách a jsou šťastní. To je jejich prostě jako zdroj štěstí. No. A dokonce v tom Bhútánu mají. A jí se podařil husarský kousek, že jo? Tam, když jedete jako turisti, tak platíte celkem jako dost jako silný jako prachy. Oni je prej používají právě jako na to štěstí. A jí se podařilo, že tam získala na půl roku stipendium, jo? Takže mohla tam půl roku být jako velmi levně, nevím, jestli ještě za to dokonce, co platí ty turisti, tak tohle jí třeba z toho něco dali, prostě, aby se to štěstí sdílelo. A ona mluvila s ministrem štěstí, jo? Teda takhle, až k ministrovi nepronikla, ale s náměstkem, mluvila s náměstkem. Ministra štěstí, no a to víte, tak to se vám nepoštěstí každý den, že jo? Můžete mluvit tady u nás ministrem války, ale anebo systematického oblbování obyvatelstva, jo? To můžete, ale
mluvit s náměstkem ministra štěstí, jo, tak ona s ním fakt jako mluvila, ten rozhovor tam zachytila v té knize, kterou vydala. A mě ohromně zaujalo, že se ho právě ptala na tyhle věci. Jo. Vás fakt zajímá štěstí? Zajímá nás prostě. Jo. A vy jako, jak ho jako tvoříte nebo takhle. Jo. Velký, krásný rozhovor. On tam, myslím, dokonce řekl, že se mu zdá, že štěstí je docela přirozený pro člověka, že spíš stačí mu jako nebránit. Jo. Že když člověka necháte chvíli, tak najednou on zjistí, že je celkem šťastný. Jo. Vynecháte tu úmornost. Chvilku vynecháte úmornost a zjistíte, že přirozeně člověk prostě šťastný je. No a oni právě tam řekli, že tenhle ten náměstek řekl, že oni velmi pečlivě rozlišují mezi dvěma mezilidskými přístupy, mezi empatií a soucítěním. Což je pro nás trochu matoucí, jo? Protože my to, pro nás to trochu splývá. Jsou to téměř jako podobný jakoby, pojmy. Já, když jsem si to překládal do češtiny, tak bych spíš použil, tam, kde on používá slovo empatie, tam já bych použil slovo sentiment, jo? Což už jsme dost blízko této vaší otázky, toho bažina emoční účasti. A on vlastně říká, tenhle ten náměstek, že oni soucítění velmi pěstujou, zatímco sentiment ne. A když ukazuje ten rozdíl, tak říká, že sentiment vlastně spočívá v tom, ty se cítíš špatně, já se taky cítím špatně. Ty seš rozuřený, na mě se to přenese. Vlastně to je sentiment, jo? Jako on má základní jeho vlastnost jako lepkavost, jako nalepí se to jedno na druhý, tvoří to takový zvláštní zhluk těch emočních těl. Proto bychom tomu opravdu mohli říct bažina, jo? Že to jako vlastně. A to on teda říká, že tomu se striktně vyhýbají, to jako vůbec nepěstujou, považují to za jako hloupý a špatný a zbytečný, ale naopak velmi preferují soucítění. Což právě sentimentální Euroameričan tohle rozlišení vůbec nechápe. Protože on, aby se vyhnul sentimentu, tak sklouzne k egoismu a k bezcitnosti. Jo? On to jako neumí jinak. Prostě, abych nebyl jako sentimentálně zasažený bažinou, tak jsem prostě v nadhledu, v neúčasti v podstatě. Dokonce si z toho můžu udělat terapeutickou metodu. Jo? Jako, co byste, jako, co blbnete? Vás se to přece netýká. Jo. Zatímco to soucítění je nesmírně zajímavý v tom, že on je to postoj, který říká, zajímá mě, jak se cítíš, dovedu si i představit, jak ty se cítíš a důvěřuju tvojí síle. Důvěřuju síle tvýho božství, tvý božský jiskry toho, co v tobě umí tu situaci řešit. A to znamená, že se to nenalepuje. Ono se to nelepí. Ono to jako rezonuje. Samozřejmě člověku to jako dost pomůže. I tohle. Pochopitelně, že když se jako chce chytat a nalepovat a zavěsit a být jako parazitní, tak narazí. Jo, právě na to, na toto. Ale ty máš svou sílu. Ty máš svoje božství. Jestli ses dostal do té situace, která je pro tebe jakoby nezvladatelná, to je skvělý. To znamená, že jsi si takhle narežíroval. Něco v tobě už tu situaci chce řešit. Proto ti připadá neřešitelná. Jo? Před rokem si mi říkal, že se o tom nebudeme ani bavit. A vidíš, dneska seš v tom pěkně pouši. To je parádní. Jo? To je soucítění. Jo? To je to soucítění. Vlastně jako, není mi to ukradený, není mi to jedno. Jo? Cítím, že jsme jako na jedné lodi v jednom prostoru. Ale zároveň vím, že ty to, že jestliže tvoje bytost si tu situaci vytvořila, určitě ji umí řešit. 100%. Páč, jinak by ji nemohla vytvořit. Jo? Dřív se říkávalo, že pán Bůh není hajzl, který by na vás poslal něco, co jako neumíte řešit. Jo? To jsme furt si mysleli, že to dělá pán Bůh. No. Než jsme zjistili, že on vlastně nedělá celkem nic. Jako, jo? On asi stvořil svět poměrně dobře, nebo ho tvoří tak jako pěkně, kvalitně a zbytek už nechává na nás. Jo.
to už je naše věc, jakože když teda chceme drama, no tak možná, že udělá to, že k tomu něco přidá, trochu ten prostor, jo, jako a řekne, hele, když si to umíš udělat, tak určitě to budeš umět i vyřešit. Tak to si myslím, že jako to mě napadá k tomuhle tomu, k téhle otázce. A samozřejmě, že když se o tom budeme bavit ještě praktičtěji, tak zjistíme, že ku podivu, čím dál vlastně mě strašně zarazilo, když jsem se dočet, že v koncentračních táborech byly vlastně zvláštní jako rozdíly mezi východníma lidma a západníma. Jo? Že na tom západě, kde mají blíž k tomu, jak bych to řekl, k takovému zvláštnímu typu egoismu. Jo? Možná spíš blíž k té bezcitnosti. Jo? Že tam to fakt prý bylo tak v těch táborech koncentračních, že někdo jako byl takový slabší a nějak si neuhlídal tu kurku chleba a oni mu ji vzali. Klidně i ty jeho jako toho Holanďan, tak tohle byl taky Holanďan, ale toho jako, no to je blbej, tak má si to hlídat, že jo. Jo, že přežije ten schopnej přežít. Ty, bych řekl, od nás trošku dál na východ, ty to zasměli jinak, jo, že prostě když umírá jeden, tak umřou všichni. To je jakoby jedno tělo. Jo, jedno tělo, jeden člověk, jedna mysl, jeden pocit, jo, jeden druh sentimentu. Prostě Volodia je, on potřebuje léky, že jo, takže prostě já mu ukradnu tamhle ty léky, sice přitom umřu. Volodia nakonec taky umře, protože ty léky dostane pozdě. Ale takhle to je, takhle to máme my. Jo, jako, a říkalo se, že Češi uměli v tomhle, že ku podivu byli poměrně efektivní v tom přežití, protože nějak uměli dobře jako rozlišit, že ten egoismus, jako tadle ten typ té bezcitnosti západňácký moc nepoužívali a tadle ten tý úplný, Jung tomu říká, nevědomá identita, to taky úplně my nemáme. Jo? Že my jsme věděli, ležíš, to znamená asi, že se nemůžeš postavit na svoje nohy, že jo? Tak my ti pomůžeme. Ale jestli se na nás chceš zavěsit, tak to ne. Jo, my ti pomůžeme na ty tvoje nohy, ale jako nauč se, stůj prostě, jo? Bojuj. A nechceš bojovat, to tak umři. Jo, ale jakoby říká se, že ty Češi v tomhle měli prý zvláštní dar jako dobře přežívat. Jo? Zajímavé, že tohle nás nikdo neučí. Že? Nás učí, jaký jsme debilové. To z nás učí dobře, jako, ale jako o těch kvalitách se vlastně moc nemluví. No? Takže řekl bych, že my tomu někudy rozumíme poměrně dobře, jo? V rámci toho euroamerického kontinua. Je to trochu srozumitelný? Jo. A snad se taky zabývám tím, jak se tomu vyhnout a nezapředávat. Vybažím. Jung měl výborný termín. Říkal, když konzultuju s klientem, jednu nohu mám pod stolem a druhou ne. To znamená přesně, jo? Jako jsem v tom natolik, abych měl kontakt, abych jako věděl, jak ten člověk kde asi je. Ale ne, nemůžu tam jít celý. Pak vlastně tomu člověku nemám co dát. Tou druhou nohou musím zůstat venku, neboť mu můžu říct něco, co třeba on za prvý slyšet třeba ani nechce a možná to opravdu ani nevidí, jo? Bo jinak by to vlastně nebyla konzultace. Že jo? Jinak by to je hezký bažina. Emoční bažina. Má někdo ještě k tomu něco? Ale můžu vám říct, že se mi stalo v životě už několikrát, že když se mi podařilo někomu ukázat ten rozdíl mezi citem a sentimentem, že fakty byly jako mile překvapený, protože my často považujeme právě ten sentiment za altruismus. Jo? Ono to bývá považováno vlastně za jako, že to je to, co můžu udělat pro toho člověka. A když se podaří někomu pochopit, že to tak vůbec není, že naopak se tím ta situace zhoršuje, nejlíp to řekl ten Miguel Ruiz, jo? Ruiz, on říkal, jsem řekl Rus? On řekl, že jeho manželka už delší dobu byla v nějakých depresích a říkala mu, já jsem v takových depresích a ty jsi v takový pohodě? Jako by mu to měla za zlý, jako. A on jí říká, hele, bejvaly doby, kdy jsme oba tančili.
teď ty vlastně pláčeš. A říkáš mi, že by si chtěla, abych taky plakal. Tak předtím jsme dva tančili, teďka by jsme dva plakali. Tak já ti navrhuji tohle. Plač, jak potřebuješ. Já bych teda mezi tím tančil s dovolením. Kdyby náhodou si dostala chuť tančit, přidej se. Lidí na planetě pláče dost, tančí jich míň. Já bych radši posiloval ty, který tančejí. No, myslím, že nakonec stejně rozvedli, no. A protože mě to teda strašně zajímá, když jako máte možnost sledovat tyhle ty případy, samozřejmě, že jo, nejradši by člověk mluvil s těma lidma, stejně vás jako zmatou subjektivitou svý rovnice, že jo, nikdo vám neřekne, to víš, já jsem taková svině. Já z toho mám radost, jako to má málo kdo vám jako úplně, oni si to lidi nepřiznají ani sobě na to, aby to říkali někomu jinému, že jo. Když mluvíte s lidma takhle na úrovni toho nevědomí, tak v podstatě je, nejhorší je, když musíte tomu člověku říct, no víte, ono je to těžký, jako vy v podstatě, vy sama nevěříte té možnosti, že by lidi mohli být i dobrý. Ona řekne, ne, to já jsem velká optimistka. Říkám, ano, ale já teď mluvím o té vaší stránce bytosti, která jako mluví skrze sny. To znamená vaše duše, jo? Vaše nevědomí. Vaše nevědomí jasně říká, že vy jste otřesená lidskou společností, egoismem lidské společnosti a v podstatě si myslíte, že lidi jsou hajzlové. Ne, to já si vůbec nemyslím. Říkám, já vím, že vy si to nemyslíte. Ale vaše sny říkají, že si to myslíte. Jo? Tady to je strašně těžký. Jo? Jako mluvit tady o těch věcech. No? Takže říkám, že nepomůže vám ani to, když mluvíte s tím člověkem, on vám to neřekne, jak to je. Jo, to musíte si nějak často poměrně obtížně extrapolovat. Jo. Takže mě zaujalo, když ta jeho manželka taky psala o té situaci. Jo, že ten Ruiz to řekl takhle a pak jsem četl, jak to řekla ta manželka. A ona tam psala, že měli dlouhodobý nedorozumění a konflikty a že ona po nějaké době dospěla k přesvědčení, že to je proto, že on je šaman a v jistém smyslu ona spoléhá na tu ochranou ruku toho šamana. To nějakou dobu trvalo, než si to řekli, že jo, tohle. Jako, takhle už, když k tomu dospějete, tak to už se dá říct, ano, ale jako teď, když jsou ty konflikty a tak. No a on teda, když prý jako se nad tím zamyslel, tak jí řekl, tak a víš co, tak dobře, tak to uděláme tak, že já tady to z tebe jako sejmu, jistý druh té ochrany. A prý to udělal. Jako jak to udělal, nebo jestli to fakt udělal, nebo jestli jí to řekl, jo. To někdy funguje mnohem líp, než cokoliv jiného, zvlášť když ten člověk tomu uvěří. V každém případě ona popisuje, že letěla letadlem poté, co se tohle stalo, seděla v tom letadle a než to letadlo vystartovalo, tak ona zažila největší úzkost ve svém životě. Připadala si úplně sama, ztracená, bezbraná vůči mrazivých chladu vesmíru. Tak to mě taky zaujalo. Jak to vlastně může být, jo, s tou emoční bažinou. Že jo? A to toho tady se snažíme jako dodat, ale až vám bude zima, tak to zase zavřete, no. Ale rozhodně jako kyslík je dobrý, no. Já občas říkám, že až začnou, až omdlej první tři, tak si připlatěj, protože to je změna stavu vědomí, to je rozšířený stav vědomí a to jako se dneska platí poměrně draze, jo, jako tohle je ještě celkem levný. Tak má někdo něco ještě? Zajímala by mě sugestce. Sugestce
toho, když někdo sugeruje ostatním, třeba šli o něm takový příběhy o Přetislavovi Kapkovi, že dokázal celý sál prostě znehybět, by se dal říct, říká, jste přišel pozdě, vy si s námi nechcete připít. A on říká, to nejsem já, kdo si nechce připít, ale vy. A v podstatě tam propadali lidi panice, protože opravdu tu skleničku nemohli zvednout. Tak to by mě zajímalo, a jak to člověk pozná, když je pod tu sugestí někoho? No, on je, to je jako široká otázka. Jo. Připomněl jste mi příhodu, kterou mi vyprávěl kamarád. On tady nedaleko na Pavláku dělal správce o Unzu a dělal ho kvůli tomu, že měl služební byt a v tom služebním bytě my jsme měli zkušebnu, jo. My jsme tam měli aparát a tam byly asi dvoumetrový nebo skoro jako fakt tlustý, hodně tlustý zdi. A za celý roky, co jsme tam takhle chodili hrát, tak jenom jednou, když jsme zavřeli okenice a jenom jednou takhle přesto, že to bylo ve vnitrobloku, někdo jako nám hodil flašku do okna, jo. Takže to možná fakt nebylo až tak rušivý, jo, jak jsme si mysleli. A tenhle ten, on tam měl dráťák, měl tam rádio jako drát, po drátě. Jo. A on byl právě přesně ten člověk, u kterého si nejste úplně jistý, kde to jeho vědomí se vlastně nalézá. Protože v tom bytě měl spoustu papírků nalepených, třeba na ledničce. Jo. Na ledničce měl nepřežírej se. Jo. Ku podivu u telefonu měl nápis nemysli si, že seš víc než ostatní lidi. To mě u telefonu. Takhle to tam různě měl. Neuvěřitelně pro mě jako bylo vždycky zajímavé představit si, v jakém světě asi on jako žije. Jo? Do dneška si to neumím představit. A on jednou vyprávěl, že tam seděl sám, běželo to rádio po drátě a tam nějaká psycholožka právě předváděla hypnózu. A říkala, no tak já vám jako ukážu tu hypnózu. A teď začala, jo, že jo, máte si, nohy máte těžký, zvednout je nemůžete, ruce, sepnete ruce, ruce se vám spojí, nemůžete je dostat od sebe. A on říkal, a v tu chvíli vypnuli elektriku. A do rána tam seděl prostě. A nemohl ty ruce dát od sebe, jako. Ano. Tady to musel být takový, my jsme tam chodívali dlouhodobě, tak mezi 93. a nějakým 6. 7. Mně se stalo to samý, tak 84. u rozhlasu Podrah. Taky vypli elektriku. No to rádio se rozbilo. A taky jste byl takhle v hypnoze nějaký, jo? Ležel jsem na intru na posteli a řekl jsem, co to dávají za divnou věc. Bylo 15 a tak jsem si to sjel a v jednu chvíli to dalo. A přestalo to fungovat všechno. Mě vyprávěl jeden kamarád. On tenkrát bylo v televizi, byl takový, já nepamatuji, jak se ten chlap jmenoval, ale on nějak koukal jenom do té obrazovky. A vždycky to bylo asi čtvrt hodiny, nebo já nevím kolik. Takhle koukal do té obrazovky, Pfeiffer, je to možný, že by... Pamatuje si to někdo? Nějak se ladili lidi, jako jo. Většina lidí na to koukala s velkým despektem, že jo. A jeden můj kamarád, takový hrnčíř, mi vyprávěl, člověče, já jsem jednou, nevím ani proč, jsem si řekl, a tak ať mě teda léčí, jo. A já se do sebe pustím, jo. A říkal, že to fakt netrvalo dlouho. Cítil ohromnou bolest, takovou, že nemohl se vůbec ani postavit na nohy. Musel si zavolat sanitku. Odvezli ho do nemocnice a tam ho nějak operativně mu... Prostě jemu se stalo to, že jak jsou ty varlata, tak tam jsou nějaký chámovody. A ty se normálně zauzlovali. Musel má udělat uzel, jako jo. A já jsem říkal, vidíš, to je léčba, jako jo. Že on tak trochu nadával na toho chlapa, jo. A já jsem mu říkal, ne, ten prostě tě nádherně tě rovnou léčil, že jo. Ty se si to... Tenkrát jsme neznali ten vtip ještě, jak říkala ta manželka tomu sexuologovi nějakýmu, že furt otěhotní, že jo, že si čistí třeba zube, kartáčky.
kartáčkem od toho manžela, je těhotná. A ten, co je, že má jako dělat, a on prý řekl Radim uzel. No a tady rovnou se to aplikovalo, rozumíte? Rovnou uzel prostě vzniknul. No. Víte co, doporučuji vám, jestli vás to fakt zajímá, tak Richard Bach má nádhernou knihu, která se jmenuje Jak zhypnotizovat Marii. A mně se zdá stokrát zajímavější než všechny psychologické knihy, které jsem o tom čet. A říká, že primární, protože na hypnoze je vlastně opřená o to, že je tam nějaký druh sugestce, který ten subjekt přijme. A on tam třeba ukazuje, je to jako daleko pochopitelnější než běžný situace, že právě někdo vám řekne, že kdo je hypnabilní, kdo je méně hypnabilní. Vlastně se tím myslí, jako bych řekl, že hypnabilita je v podstatě opřená o, možná by se dalo říct, jako frekvenčně, jo? Že někdo, kdo má frekvenci toho vědomí jako vyšší, tak asi líp zhypnotizuje někoho, kdo je jako na nižší frekvenci. Jo? Ale řekl bych, že to je relativní. Nemyslím si, že to je takhle jednoduchý. Jo? Ale v každém případě tady ten příklad je jednoduchý, kdy on říká, že nějaká paní letí letadlem s manželem, ten manžel vomdlí. Ale ona najednou mluví do té vysílačky. Halo, halo, tady Marie, letím letadlem, manžel vomdlel, prostě já neumím pilotovat letadlo. Jo? A on to zachytí nějaký chlap na té věži řídící a řekne jí, jak pak se jmenujete, no tady Marie. Marie, my spolu přistaneme. A pak jí navádí a fakt přistanou. A on to pak nějaký její vnitřní, on to tam píše krásně tím, že pak tam přijde ten vnitřní hlas, taková ta duše, jo, která tam jako Indové by tomu řekli ten svědek, jo, ten pozorovatel, ten, který je jako vlastně neúčastnej a v klidu to pozoruje. A ten jí to řekne, řekne jí, hypnoza byla velmi efektivní. Jaká hypnoza? Jako? No, co vám řekl jako první větu? Marie, my to spolu zvládneme. Už to je sugestce. Taky se mohlo stát, že to nezaklapne, jo? Že ona místo toho dá ještě větší paniku, že vlastně nepřijme tu sugestci. Ona ji nepřijme. Jo? Proto není možný, aby ta hypnoza jako pokračovala. Jinými slovy, v podstatě to znamená, že někdo převezme vedení té situace. Jo? Někdo to vlastně převezme. A tím pádem jakoby řekněme, že řídí tu situaci. Jo? To znamená, že když půjdeme ještě dál, tak ve chvíli, kdy přijmeme sugestci svých rodičů, že hodnej chlapeček nerozbíjí na pískovišti bábovičky, tak to znamená to, co říkají ty Indiáni, přijali jsme dohodu, ale to vlastně, ona ta dohoda není úplně dohoda. Ono to je spíš diktát. A ten taky vlastně je jako hypnotický, jo? Protože vlastně někdo vám řekne něco, vy tomu uvěříte, možná, že máte pochybnosti, ale nakonec silou, vytrvalostí, opakováním ta hypnoza se prodere až k vám. A najednou jste ten hodnej chlapec, který teda nerozbíjí ty bábovičky. Jo? Sice moc nevíte, co to znamená, ale furt se tím třeba řídíte. Jo? To znamená, že ta hypnoza, ta sugestce dospěla, zakořenila a pracuje. Jo. Proto ty Indiáni říkají, že je velmi dobrý pracovat na tom, aby člověk revidoval ty sugestce a opravdu, aby našel třeba tu schopnost jako změnit ty dohody. Klidně je může změnit. Jako nemusí v nich prožít celý život. Jo. Může si říct, já můžu být hodnej, i když tady tu bábovičku rozbiju. Jako. A nebo cokoliv jiného, jo, může vlastně se zachovat jako mimo rámec té sugestce. A pochopitelně, že když se na to podíváme fakt kriticky, tak bohužel musíme říct, že jako drtivá většina našeho toho, co považujeme za realitu, prostě je hypnóza. Vlastně to hypnóza je, jo. Jako spící lidi se domnívají, že jsou schopní jako řídit se vlastní vůlí. Ale když budete kriticky přistupovat k té vůli, tak vlastně zjistíte, že ona má poměrně jako silný limity. Jo. Zkuste prostě, já mám hrozně rád, teď nevím, jestli to byl Osho nebo kdo, přišel k němu nějaký chlap, byl to nějaký politik, taková jako velký zvíře, a on furt chtěl vědět, co to je ta osobní důležitost.
A hrozně s tím chtěl konzultaci a myslel si, že když on je to velký zvíře, že jako přijde na řadu dřív, jo, tak a on ho nechal fakt čekat poměrně dlouho. A když potom k němu přišel a ptal se na to, co to je ta osobní důležitost, tak ten Osho se k němu choval fakt jako sprostě. Jo. Říkal mu, tyhle, co ty tady je hovado jedno, si myslíš, veš? Říkaj, já tady věnu tobě čas, jako, ty, co seš, to, politiku, kdo tak asi dělá politiku, prostě, ubožáci, že jo, co prostě si říkali ve třídě, jako, počkejte, já vám ukážu, vy se mnou chcete kamarádit, ale budete muset, jako, jo, prostě, a fakt to do něj nasypal, až chlap začal rudnout a takhle mu to začalo prostě, jako, nějak dělat, že jo, právě emoční bažina se pěkně rozjela a on mu řekl, ten Osho, no, a tohle je osobní důležitost. No, jako kdyby si netrpěl osobní důležitostí, tak jako nemůžeš vůbec takhle reagovat. Jo? Naopak by si řekl, co jsem já za pitomce. Jo? Co to jako dělám já? Protože by si tu sugesti samozřejmě nepřijal. Že jo? Ale jestliže přijmeš osobní důležitost jako určitý druh svého životního přesvědčení, tak pochopitelně budeš na to takhle reagovat. Prostě tvoje osobní důležitost hnedka jako nastoupá, že jo? Když po ní někdo šlape. Takže jako po téhle stránce bychom mohli říct, že jeden z prvních hypnotických programů, který tady je, je to vlastnictví. Ta bytost přichází bez nějakého jako ponaučení o nějakém vlastnictví. Jo. To fakt jako neřeší. Ale třetí, čtvrtý rok, někdy i dřív, už to vidíte, jo, jak začnou jako zuřit kvůli věcem typu prostě můj talířek, moje lžička, tohleto jako jo, spravedlnost a něco řeknete jednomu už, abyste si, jo, počkej, ty samozřejmě taky, jo, ano, on dostal modrej, ty dostaneš červený, jo, jako musíte to začít brát v potaz, protože už ta bytost ztratila tu původní jakousi bdělost, se kterou se rodí a místo toho postupně přichází ty kódy, které jí vlastně hypnotizujou, jo, a tak je vlastně zhypnotizovaná až na to, že vytvoří nějakou náhradní identitu. A tohle odhypnotizovat jako není úplně jednoduchý. To znamená to postupovat jakoby proti proudu toho času psychologického a postupně rozklíčovávat ty jednotlivé kódy, tedy sugestce, až dospějete k tomu, že například, když máte velký štěstí, fakt rozklíčujete i ten první kód, ten to vlastnictví, jo? To, že něco je moje. Četl jsem nádhernou studii, kde říkali, že takhle pracuje i zdravotnictví, protože rakovinu máte. Já mám rakovinu, jo? Člověk si to vůbec neuvědomí, jak hluboce s tím je identifikovaný pláč, jakmile to jednou má, tak už se toho prostě bude velmi obtížně vzdávat, jo? Právě skrze tady ten kód, který tam prostě funguje. Takže po téhle stránce by se dalo říct, že hypnoza vlastně tvoří majoritní část našeho světa a je, když někdo jako se odhypnotizuje, tak potom je to trochu složitější, zvlášť, že se to stane hned nějak rychle, jo? Jako... Ale na to máme psychiatrický ústavy, jako. A zase rychle, jako zahypnotizují zpátky, jako vás vrátí zpátky do toho reálu. Je nádherný film, jestli ho náhodou neznáte, tak bych ho doporučil, jmenuje se Nádherná zelená, jo. A tam je, vlastně, tam by se dalo říct, že ta mimozemšťanka, ona reprezentuje ten bdělej vědomý stav. Zatímco oni říkají, že jo, oni ty lidi na té planetě jsou hodní, oni jsou dobrý. Jenom jsou hodně naprogramovaný. A někdy můžou být nebezpečný ty jejich programy, takže je můžete odprogramovat, že jo? A pak je tam nádherný ty ukázky toho, co to je, když se ten člověk odprogramuje, že jo? Že jak najednou prostě. Já miluju tu scénu, jak ta paní si kupuje to maso, teď vychází s tím masny a ona, tohle je maso? To je moje maso? To je vaše maso? Jako... A ona pak doma kouká na to maso, že jo? Úplně jako kdyby nemohla uvěřit prostě, co to je, jako jo? Má to moje maso. Rozumíte, jo? A jak říkám, je někdy naopak, když by vás to zajímalo prakticky, tak v podstatě, jak bych to řekl, často se s hypnózou pracuje z mýho pohledu poměrně nezodpovědně, protože já to vůbec nepoužívám. Naopak, když ke mně někdo přijde a řekne, jestli bych ho nemohl zhypnotizovat,
tak mu řeknu, že kdybychom mohli radši pracovat na to odhypnotizování, že jako zhypnotizovaný pane jste dost, jako jo. Pojďte to zkusit udělat obráceně, jo. Že bychom zkusili jako něco jiného. A samozřejmě technicky je velmi jako nežádoucí používat hypnózu právě třeba v akutních psychotických stavech, jako kdy ten člověk pro něj je velmi obtížný, aby vůbec vnímal nějakou realitu. A někdy se teda někdo, kdo to úplně nechápe, tak ještě to rozjítří víc, jo, že tam vlastně jako zvedne tady tu hladinu, která by naopak měla se nechat jako uklidnit a stabilizovat. Jo. Takže zajímavý to je, ale podle mě je spíš na tom jako znepokojivý, to mně přijde na hypnoze jako nejvíc to, co nám může dát, znepokojivý to, že když někdo zhypnotizuje pána a místo židle mu řekne, že to je manželka a on tomu věří a všichni ostatní vidějí, že to je židle, ale přitom on se k ní chová jako k manželce, tak bychom z toho měli ještě vyvodit, čemu všemu věříme my. Co všechno považujeme za neochvějnou realitu a možná, pokud jsme psychicky stabilní, tak doporučuji, pojďte si to jako zpochybnit to všechno, co pro nás je ta realita. Protože je zřejmě opřená o způsob, kterým se díváme na svět. Jak jsme se naučili si to kódovat. Možná, kdyby jsme opravdu viděli realitu, tak by pro nás asi byla jako neskousnutelná ve skutečnosti. Mimo hypnózu. Je možný, že v tom, co se dneska děje, je taky nějaká práce s hypnózou a sugestí. Když je tady někdo, kdo úplně rezignoval na to, co je to pravda, morálka, skutečnost a jenom tvrdí věci, co mu na jazyk přinese. Ale současně to je něco, co sice může být stokrát dokázaná lež, ale manipuluje to s úplně takovým archetypálním věcma. Mně to přijde jako neposlední. No jo, no. Jenže ono víte co? Mluvme třeba o tom, co to znamená zodpovědnost. A ptejme se, zda na zodpovědné místo, jestli zodpovědné místo takzvaně, kde se jako drží nějaká zodpovědnost, jestli vůbec jako láká někoho, kdo je fakt zodpovědný. Jo? Protože já si myslím, že kdo ví něco o zodpovědnosti, tak se tam určitě netlačí. Jako. Spíš radši se tomu vyhne. Jo? To znamená, že to je magnet pro nezodpovědné energie. Jo? A když někomu... Já si do dneška to pamatuju. Já jsem bydlel tady ve Vinohradské vodárně a měl jsem dalekohled, jako kterým se dalo vidět do nebe. Jo? A když se člověk hodně snažil, tak uviděl třeba i ten prstenec kolem toho Saturna. Jo? Bylo to fakt jako náročný, ale dalo se to. A ke mně tenkrát na návštěvu přišel prostě takovej chlapík, který se do politiky, jo? Už hrozně dlouho se prostě věnuje jako politice. A první, co udělal, když uviděl ten dalekohled, tak ho zaměřil do protějšího domu a už prostě jako, už ostřil, jo. Já mu říkám, budeš studovat zvyky voličů? Budeš zkoumat jako, jak na kobylku těm voličům? Rozumíte, jo? Jako mě to, já jsem ho tam měl prostě roky. Nikdy mě to nenapadlo, jako koukat někomu prostě do kuchyně, jo, nebo do ložnice. Proč bych to dělal, pro Boha, jo? Ale to bylo první naopak, co udělal on. Jsem si říkal, a jo, takhle on to je, takhle to má, takhle oni to... Neříkám, že to takhle mají všichni, když jako z mýho pohledu. Nevím, kdo by se tam udržel, kdyby to takhle neměl, jo. Takže člověk si může říkat, že by to tak být nemělo, ale měl by raději počítat s tím, že ty technologie, které jsou používané, jsou naprosto bezcitné. A v podstatě využívají právě sugestibility lidský a použijou ji naprosto utilitárně a je jim úplně jedno, jestli to bude ničit ty mezilidský vztahy, to je vůbec nezajímá. Naopak, jak říkám, pro ně tohle jako absolutně není jako žádný faktor. Pro ně faktor je to, že jim to nasype nějaký někam peníze nebo co já vím co prostě, jo. Že můžou třeba vytvořit si iluzi, že něco kontrolujou.
Takže věřte tomu, že pokud tady tyhle technologie jsou, tak jsou určitě zneužívaný a první, kdo je bude mít v ruce, budou vojáci a jako tyhle ty složky. A vím, doporučuji jednu knihu, ta je fakt moc zajímavá, jmenuje se Vědec. Napsal to John Lilly, tuším, že se jmenuje. A on byl takový ze 60. let takový jako hippík v podstatě, ale nesmí, on byl první, kdo do toho mozku začal dávat ty elektrody, jo? Že takhle jako stimuloval ten mozek a zjišťoval, co to bude dělat. A zjišťoval samozřejmě nesmírně zajímavé věci. A když viděl film, na kterém byla mula, a ta mula měla ty elektrody na tom mozku, a někdo řídil tu mulu, takže ona šla skrz roští, ve kterým byly takhle dlouhý trny a ty ji rozdírali prostě kůži, protože oni mohli ji řídit. Tak okamžitě prostě ukončil tyhle experimenty a jako, jo, jako, protože viděl, k čemu to vede, jo, prostě to, že nebuďme naivní. Kdo ví, jestli tady vůbec teďka jsme. Já jsem se jednou ptal Honzy Raka, jestli není možný, že v tom CERNu odpálili tu hmotu tak rychle, že jsme si toho nikdy, jo, my dál jako žijeme v tom snu, myslíme si, že tady takhle jsme. A ve skutečnosti už jsme dávno nějakým astrálu a ten Honza se nad tím zamyslel a říkal, to se fakt nedá vyloučit. Ano. No, já jsem tak trochu cítila, jako k čemu pán míří, když už tady prostě realizujeme nějak tu demokracii, že by jako nemuselo být až tak zle a že možná jako byly časy, kdy ty věci, které jmenoval, nebyly tak běžný. A mně se vybavil film Staří dobří Češi, Good Old Czechs, to je ze zápisků letců RAF Fajtla a to druhý jmenuje moc pozdě, mě naskočí. Odcházeli asi v 17 letech, jeden přes Německo, jeden přes Francii do Británie. A vlastně to je, ten dokument je vynikající, je to fakt z deníkových zápisů, které jsou tam jako češtěny. A tam vlastně on mluví, říká, ještě že tady vede Churchill. Politici říkají lidem nepříjemnou pravdu, oni ji akceptují a zařídí se podle toho. A mám pocit, jo, taky prostě měli za sebou svý, ale vlastně šlo pořád ještě o nějaký obecný dobrý. A nebylo jedno, jako, co se odpoví na otázku, nebylo slušnost a pravda. A tady je najednou vlastně úplně jedno, že člověk veřejně do médií lže. A on bude druhý den zase mluvit v těch médiích, zase lhát. A ono to vůbec nevadí. To už jsme jako daleko. Já se pamatuju, že pro mě bylo jedním z největších šoků, když jsem zjistil, že ministr průmyslu v americkém státě spojeným, když tam zaváděli televizi, tak řekl ministr průmyslu, reklama v televizi je nepřípustná věc, řekl ministr průmyslu. Jasně, posouvá se to. Pořád se to posouvá. A je to zajímavé v tom, jak se to posouvá, protože vlastně to, co si člověk před časem myslel, že jako je nemyslitelný a že to fakt by jako nešlo, tak dneska už se pomalu s tím směřuje a měl by se připravit na horší varianty. No. Ale zároveň, víte co, buďme, i v tomhle smyslu, když se na to podíváte čistě prakticky, tak existuje jako fenomén, kterýmu se říká enantiodromie, což je protipohyb. A ten protipohyb vlastně znamená, že když něco se opravdu vyhrotí a vyhrotí se to příliš, tak potom vlastně přirozeně se to převáží na tu druhou stranu. Naprosto přirozeně. Jo? To znamená, že jestliže jakoby ta praxe, ve které jsme, odebírá smysl a dělá to systematicky, z utilitárních důvodů, protože pro biznis je to dobrý, tak stejně je narušovaný nějaký druh rovnováhy. A to, že ta rovnováha je narušovaná, vlastně znamená, že tam někde, možná neviditelně,
ale o to intenzivněji prostě se již připravuje ten protipohyb. A ono, myslím si, že to možná už i vnímáme, jo? Že ten protipohyb vlastně už se jako realizuje, dává se do pohybu. Jo? A samozřejmě, že jak říkám já, že ten problém je kolektivní, ale řešitelný je individuálně. A čím víc lidí tohle bude chápat, tím praktičtěji budou to řešit ve svém životě. A nakonec třeba si řeknou, jo, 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 ať si povídá prostě, no, tamhle. Jako. Poněvadž jako to, s čím se pracuje, je pozornost. To je vlastně to, co se týká i té hypnózy. A my jsme bohužel byli naučení. Věřte tomu, že u Indiána byste tak snadno tu pozornost jako nezískali. Jo? Já jsem jednou četl nesmírně zajímavý takový příběh, kde takový Indián, který Ohiesha se jmenuje, jo? On byl rozkročený mezi indiánským světem a mezi světem bílejch. A jednou za ním přišli stařešinové indiánský a ty mu řekli, my furt nemůžeme pochopit ty bílí. Jako. My je prostě nemůžeme pochopit. My tomu furt ale my je chceme pochopit. My dokonce si myslíme, že je musíme pochopit. Jako, poněvadž se podívejte, co tady všecko už jako nám jako provedli. Jo. Jestli je nepochopíme, a ty nám můžeš snad pomoct, protože ty tady děláš poradce prezidenta, no tak snad o nich něco víš. Jako, jo. A on jim to furt se snažil vysvětlit. Pak viděl, že to jako nějak nejde, tak je vzal do obrazové galerie. Řekl si, uvidí obrazy, to se dotkne těch srdcí indiánských prostě. A ten stařešina pak řekl, já to fakt nepochopím, protože bílej člověk je člověk, který uvidí řeku a zabije ji. Uvidí zvíře a zabije ho prostě. Uvidí les a zabije ho. Všechno, co může, zabijí prostě. A potom pomaluje barvama plátno a u toho pláče. My to fakt nepochopíme. My to opravdu nemůžeme pochopit. Jo? A on potom si řekl, že je vezme do nějakého teda města, aby jako viděli, jak ty bílí žijou. A on říkal, že procházel s tím nějakým šamanem, tím městem a ten šaman právě, jeho pozornost nebyla zaujatá ničím. Tam byli nějaký chlastali, tam něco jezdili, tam se hádali, tamhle křičeli, takhle si rozbíjeli držky. Procházel tím městem bez povšimnutí. Jediný, co pak řekl na závěr, bylo, jak můžou v tom smradu žít. To bylo jediný. Jak můžou žít v tom smradu prostě. Jo. Ale právě vrátím se k tomuhle tomu. Jo. My jsme, vlastně to dítě je taky takový, když budete chtít zaujmout pozornost dítěte, tak zjistíte, že to není úplně jednoduchá věc. Pokud budete dělat něco, co jako je reálný, tak to dítě samo bude tomu věnovat pozornost. Ale jako jinak v podstatě zkuste si představit, že malý dítě je u toho, jak ty dospělí furt něco žvanějí. Ten přijde z práce, strašný v práci to bylo. No. Já jsem úplně zničený, já jsem mrtvej. Jo. A teď samozřejmě, že když tohle to dítě poslouchá furt dokola, no tak jasně, že si řekne, že práce je nějaká bestie, nějaký netvor, nějaká prostě zrůda, že jo, která prostě žere lidi. Jo. A položí logickou otázku, proč tam chodíš, jo? A dostane odpověď, protože tě mám rád. Jak tomu může rozumět, jo? Prostě vůbec to nechápe, jo? Navíc mu říkají, prostě, že tohle se neříká, mu říkají ty lidi, kteří to furt říkají, že jo? Opravdu to je asi složitý, jo? Ale myslím, že to víceméně končí tady tou základní jako školní docházkou, poněvadž tam nejde vůbec o vzdělání, ale o docházku, že jo? To máte v tom zákoně. Ale musí být docházka, jo? Ta hypnoza je tak přesná, že vlastně nemluví o vzdělání, mluví o docházce, to znamená, vy tam musíte bejt, jako, jo? Nejde o to, jako jestli se něco naučíte nebo ne. A tomu se říká vzdělání, jo? Ale nejhorší na tom je, když si vzpomenete, jak jste se cítili v té první třídě, prostě tam přijde někdo, říká stejný kraviny, jako tam ty všichni ostatní dospělí, ale vy musíte dávat pozor. Dávej pozor, prostě. Dávejte pozor. Jo. Takže to, co to dítě zjistí a to, na co narazí, je, že prostě jeho pozornost vlastně není jeho věc. On musí tu pozornost věnovat něčemu, co ani za tu pozornost buď nestojí, nebo je to přinejmenším jako diskutabilní, ale musí. Takže my jsme naučení na každou blbou jako... Jak bych to, výzva, možná výzva je dobrý tomu říct. Jo. Výzva prostě. My reagujeme na každou výzvu. Indián ví, že na to, aby reagoval na výzvu, to už musí být výzva. Ne nějaký, jakože někdo, dobrý den, prosím vás pěkně.
Můžu se vás zeptat, jo? Ne, to takhle to prostě není, jo? A vzhledem k tomu, proto bych řekl, že jakoby v tomhletom smyslu my ztrácíme tu svobodu a proto nám vlastně, dávno už jsme ji ztratili, že jo? Proto ty výzvy, my na ně reagujeme. Tady nám někdo jako něco říká, tady pověsí ksicht nějaký. A místo toho, aby se člověk podíval a řekl si, ty, to je teda horší, než to bylo před těma 5 lety, že jo? Tak si řekne, co pak je tam napsaný, jo? Co pak? Já si pamatuju, že kdysi jsem měl takovou vizi, jak je ten konec světa, a vlastně je to promítaný na ty velký billboardy, nebo tam ty velkoplošné obrazovky, ty lidi stojí na tom, na těch náměstích, koukají na to, tam jim k tomu někdo říká, jo, to je konec, tohle je konec. To je prostě konec, no. A vedle toho chodí nějaký 3-4, který právě tomu tu pozornost nevěnujou, že jo, nejsou zhypnotizovaný. A jako, těch se to jakoby netýká, že jo, ale jinak to lidstvo se chová vlastně takhle, že jo. Když se na to ptal ten můj kamarád někam nahoru, tak mu řekli, jo, současná situace lidstva je jako kdyby někomu hořel barák a on přepínal programy v televizi, jako. Zhruba takhle jedná ten zhypnotizovaný tvor, jo, jako. A uniká mu, o co ve skutečnosti jde, jo, že vlastně právě, a jak říkám, právě proto, že si neváží své pozornosti. To, čemu tu pozornost fakt věnuje, prostě, jo. A když by to teda, kdyby to znovu si vzpomněl, no tak si vzpomene na to dítě, že jo. Vykládáte mu něco o fyzice a on se vás zeptá, proč tak smrdíš, strejdo. Pač to je základní věm, který má, jako. Maminka mu dá po hlavě a řekne, tohle se neříká. A pak řekne, to byl strašný smrad, jako. Ale já vždycky jako, já mám dojem, že fakt není špatný, když se k tomu člověk postaví tím pokud možno vědomým způsobem. To znamená, že buď tomu tu pozornost opravdu nevěnuje vůbec, a nebo veškerou pozornost. Tak, jak to dělal třeba ten Sokrates. Je tady ta věc? Tak pojďme. Jak to říkal Jarda, že jo? Když se kouká na reklamu o tom, že konečně máme ty zuby vyčištěný, tak si říká, jak chudáci, jak žili ty lidi předtím. Nikdy neměli vyčištěný zuby, prostě, jo. Strašný. Katastrofa. Teprve teď to máme vyřešený, jako, jo. A když to už tam to jdete takhle, tak můžete jít dál, že jo, můžete zase postupovat dál a dál a dál, až teda zjistíte, jako, že vlastně o co teda jako jde. A pak zjistíte, že za tu pozornost jako nestojí právě. Jo, ale už to víte. A nemusíte jí tomu věnovat, jo. Pak někdo vám řekne, mám skvělou nabídku. Se mi tak líbilo, když nám, my jsme jeli někam na zájezd a někdo telefonoval, Jarda to dal nahlasitý poslech a tam nějaká paní říkala něco o nějakých investicích, jo, že jako mám pro ně právě skvělou nabídku ohledně investic. A on jí řekl, no, nevím, jestli trochu nenosíte dříví do lesa, jo. My tady všechno máme, já zrovna jedeme s klukama do divadla, my všechno ukládáme do diamantů. Do diamantů. A proč jako do diamantů? No, chceme mít maximálně čistou uhlíkovou stopu. A Viktor, řidič vedle, říká mu, řekni, že já to dávám do mechu. No a tady Viktor, ten řidič, ten ukládá všechno do lesního mechu, jo? Takže kdybyste chtěla jako nějaký dobrý rady ohledně podnikání v lesním mechu, tak Viktor vám určitě rád poradí. A ona pak říkala, no tak já teda radši asi už vám nebudu brát čas. No a neberete čas, my máme času dost, jako. To víte, my jsme ve vatě, jako. Pojď, my můžeme si s váma povídat, jako. No tak já už bych možná spíš asi končila. No tak to, jo, to je ono, jo. Rozumíte, že najednou vlastně, jakoby, právě to nejede v tom očekávaným, jo. Jako v tomhle tom, že ta hypnoza, ta sugestce prostě zároveň na určitou sugesti se očekává určitá odpověď, jo. A je velmi dobrý, když prostě zkusíte prověřit jako toho chudáka, co tam je, že jo. Akorát nejhorší, že dneska už nevíte, jestli je to člověk. To už může být umělá inteligence, že jo. Mě jaký zajímalo, jo. Ale věřím tomu, že by se taky zavařila rychle, jo, při takovýmhle hovoru. Já ještě k tomu, protože fakt jste mi odpověděl na něco, co jsem neřekla. Já jsem...
já tomu tu pozornost jako plánovitě nevěnuju. Já jsem se chtěla ujistit, tak jsem si říkala 10 minut tomu dám. Oni přetahovali, takže bohužel jsem dostala díl, než jsem chtěla. Ale pro mě, vlastně mě to naplnilo takovým jako smutkem, protože pro mě je to řízení. Vidím tu technologii, kterou ten mluvčí používá, vidím úplně ty fyzické projevy, které znám osobně od jiných podobně postižených nelidských bytostí. Ale že a tím je to pro mě vyřízený. Já už se nemusím nic jiného číst. A já mám prostě pocit, že se toho jako potřebuju zúčastnit jen proto, abych řekla tak a dost, tohle ne s mým souhlasem. Jo, že mě už ani jako skoro, jako jsou jistý volby, kdyby tam byly jako ještě jako ten druhej, ta druhá možnost, že bych tomu teda už se opravdu otočila. Ale tady pořád mám pocit, že by to člověk jako měl říct tohle ne s mým souhlasem, protože to už je jako pro mě moc. A vlastně mi to naplňuje hrozným smutkem, jaký davy lidí, jim to není zřejmé. A vlastně vnímají opravdu, co se jim říká, jo, tu, přesně tu sugestii a tu hypnózu. A v podstatě si myslím, že nemají kapacitu na to se z toho probrat. Já bych se choval jako se soucítěním, s plnou důvěrou v jejich kompetence a v to, že jsou jistě mají tu kapacitu a jistě to dovedou vyřešit. Čili jenom mají dobrý důvod, proč to nedělají. Samozřejmě. Já si myslím, že podobný pocit jsem měl před lety, když jsem si přečetl knížku Zákony profesora Parkinsona. A tam vlastně jsem vlastně předběh asi zřejmě dobu, protože mě to připadá, jako když to bylo napsané v roce 56, že to napsal předevčírem. Ale ten pocit ty lidi vlastně už měli v tom roce 56, když to popisoval. A nějak jsme to přežili do téhle doby. A mě to jediné, co mě teda uklidňuje, že konečně jste mě vyvedl z té deprese, kterou furt měl jsem v sobě z té knihy uloženou, že musí existovat takzvaná ta rovnovážná sila. Ten protipohyb, ano. Ten protipohyb, jo. Protože jsem si z té knihy nějak jako neměl odníst jako tu druhou stranu, jako kde se to bere, jako, že to jsme schopni přežít. Já se pamatuju, že pro mě ohromný jako prozření bylo v jednom momentě, kdy jsem u Junga se dočetl o konci antiky, protože vlastně my teď žijeme v době, která je tomu dost podobná. Končí, že jedna velká doba, začíná jiná, ještě vlastně pořádně jako není stabilizovaná, není jakoby vyrýsovaná. A navíc teda tam končilo jeden ten platonský měsíc, vystřídal ho druhý platonský měsíc a my jsme v době, kdy zřejmě ta změna je fakt jako daleko sáhlejší, než jsme schopní si vůbec představit, jo? Protože ty cykly, které tady běžejí, to je to přesně, co pro člověka je skoro jako nemožný uvidět, ale jeden z těch cyklů minimálně má třeba 26 000 let a budou tady cykly, které jsou ještě jako ještě rozsáhlejší, jo? A oni všechny se jako kdyby zbíhají v tom bodě, který teda už máme sice za sebou, ale bude to trvat, optimisté říkají, že měsíce, ale říkají to už roky. Takže já bych jako byl jako pragmatičtější v tomhle tom. Myslím si, že to budou spíš desetiletí, spíše možná staletí, ale v každém případě ta změna je ohromná a daleko sáhlá. Jo? Ale říkal jsem si, že ta analogie s koncem antiky tady se nabízí. A ten Jung o tom píše, jo? A myslím si, že to přesně odpovídá současné době. Antika neskončila z ekonomických důvodů, neskončila ani z politických důvodů, ani ze sociálních důvodů, z ničeho takového. To nebyl důvod, proč skončila antika. Antika skončila proto, že životní způsob, ke kterému nutila svoje účastníky tamtoho zájezdu, byl pro ně nepřijatelný. Byl prostě nepřijatelný. A tenhle ten způsob, ve kterém oni byli, to, co, v čem existovali, v čem byli nuceni existovat, ty duše už nebyly schopný podpořit. Nedokázali to prostě. Nemohli. Jo? Žili v něčem, s čím cítili vnitřní hluboký nesouhlas. A proto se vynořila nová vize, která zpočátku musela vypadat úplně šíleně. Že jo? A navíc, když to pak jako studujete, tak zjistíte, že vůbec nešlo, že křesťanství zvítězilo vlastně shodou okolností
Jo, shodou okolností, tam ten mitraismus byl úplně stejně, vlastně byl dokonce v jednu chvíli jako silnější a mocnější, než bylo křesťanství, ale měl jednu zásadní chybu, že vylučoval ženy, protože to byl kult, který vlastně bral vojáky. To byl vojenský kult, který byl skutečně velmi dominantní, ale protože vylučoval ženy, tak v podstatě nemohl jakoby převládnout. Jo? Zatímco naopak křesťanství se otevřelo všem i otrokům. Jo? Proto někde Jung říká, to je ten důvod té posedlosti tím vykoupením. Poněvadž otrok nesní o ničem jiným, než že ho někdo vykoupí z toho otroctví. Jo? Proto veškerý ta obraznost je vlastně jako budeme vykoupeni z toho otroctví té nevědomosti. Jo? To je sen otroka vlastně. Jo? A mělo to mnoho jiných důvodů, proč se zrovna křesťanství stalo nositelem té vize, ale mnohem podstatnější je ta vize, než ta forma, do které ta vize vlastně vstoupila. Jo? To je, jak říkám, spíše shodou okolností. Ale v současné době jsme na tom hodně podobně a spíš bych řekl, že ten chaos, který zaplavuje tu duši a tu současnost, je hlubší a jakoby asi intenzivnější, pokud se to dá takhle srovnávat. Jo? A navíc bych řekl, že my jsme i schopní to víc jako reflektovat. Jo? Jsme s tím víc jakoby konfrontovaný, jo? Právě skrz ty zrcadla, které máme, televize a všechny ty možný různý takovýhle jako technologický vynálezy, když tamhle chlapík, to, že skončili Řím, jsme se dozvěděli v podstatě 500 let poté. Ještě díky Arabům. Jo? My jsme to ani nějak ani nevěděli. Jo? Ale dneska ne, dneska to máme v přímém přenosu v podstatě, jo? Jako jak jsem to měla v tom snu, že ty lidi koukají a vidějí to na těch velkých tabulích. Tam se jim to přímo promítá. Jo? A nevím, no, jestli jsme trochu nestratili určitý rozlišovací schopnosti, ale proto si myslím, že je možný, že dokonce je to nevyhnutelný, jo, to, že ten protipohyb vlastně si přichází. A to, co pozoruju já, že ten protipohyb přichází z hluboký, jak bych to řekl, jako od spoda. Jo. Určitě to není ze zhora, že by jako oni řekli, víte co, my už jsme si nahrábli jako my bychom se teďka zašli rozdělit s váma. Jo. Nějak už se nám zdá, že jsme si nahrabali trochu moc. Jako, a už nám trošku je to nuda, jako, a furt těch bodyguardů, jako, já nevím, kolik jich vychyt. No. Takže to asi nečekejme, ale čekejme, že ze spoda přichází a jako jde ta vlna, která jako vždycky vlastně ten tlak ze spoda změní to, co se děje nahoře. No. A proto si myslím, že dojde i na tu katolickou církev, protože oni jsou fakt skvělí. Nedávno jsem mluvil s chlapíkem, který je osvícený katolík, to nepotkáte každý den. A já jsem mu říkal, já jsem konečně pochopil, ten význam toho slova katolický je všeobecný. Všeobecný prostě, jo. Proto to tak je, jo. Proto vlastně oni budou stát jako proti tomu pohybu, dokud ten pohyb nebude všeobecný. A pak řeknou, je to pravda. Je to tak. My to schvalujeme. Když už všichni dávno v tom pojedou. Jako jo. Že tam bych řekl, že oni saky. No jasně, no, ale proto totiž ten Jung měl takovou radost, když oni v nějakém roce 56, nebo když to bylo poslední velký dogma na nebevzetí Panny Marie, což v podstatě znamenalo jako závažný krok pro jako zrovnoprávnění ženy. Jo, že už i katolická církev řekla, jo, jako, taky jsou to lidi. Jako. Jo, což teda do té doby bylo nepředstavitelné, ale proto ten Jung se z toho tak radoval. Jo. Že to jasně znamenalo, že už v tu chvíli to tak je. Ne, že jako, odteď se to může. To znamenalo, my už s tím nemůžeme nic dělat. Prostě. Už nejsme schopní ten pohyb zastavit. No. Takže to, co třeba vnímám já jako i skrze sny lidí a jednotlivců, je právě tady ten pohyb. A připadá mi ohromně zajímavý, že ačkoliv se já potkávám podle mě s normálníma, úplně obyčejnýma lidma, který jenom jsou jako inteligentní a v podstatě nějak jako trochu jako třeba bdělejší nebo si kladou jako otevřenější otázky, než je třeba běžný, takhle bych to řekl, tak k ním promlouvá to nevědomí občas fakt jako prorockýma termínama, jako prorockýma obrazama, což je neuvěřitelný, jo? Jakože ty obrazy fakt by vůbec by, dneska skoro bych řekl, že svatý Jan už proti tomu je lehce jako
opozdili, jo, jako v těch obrazech, který momentálně lidi jako přinášejí. Já jsem to možná někde říkal, ale jenom byste si to dovedli představit. Jedna paní mi přinesla nádherný sen, který sama říkala, že mu nerozumí, a já jsem pak pochopil, proč se mohl zdát jí, jo? Protože mě se zdát nemohl, poněvadž já už bych si ho nějak interpretoval. Jo? Ale ona díky tomu, že se naprosto čistě a otevřeně k tomu postavila, tím, že tomu nerozumí, tak to mohlo přijít k ní. Jo? Ale myslím si, že ten je velmi prorocký, jo? Protože byl o tom, že je chaos, svět je zaplavený a ovládnutý chaosem. Jo, ještě tam bylo předtím. Mladý král zprava doleva odnáší bílou královnu, jako ze scény. A já jsem si přesně, hned jsem si říkal, no jasně, no, stará doba končí, nová přichází, že jo. Jak to asi bude vypadat? A panuje chaos, neboť lidé podvedli přírodu, oklamali živly. Ale ty živly si to berou zpět. Ty kompetence, který, protože jo, jak pracuje naše věda, to je přesně touha zmanipulovat živly prostě, jo. Vůbec nechápu, jak na tohle nemůže přece přijít prostě někdo, kdo používá rozum. Na to může přijít jenom někdo, kdo je právě příliš zhypnotizovaný a opravdu si myslí, že něco takového může udělat, jo. Takže živly si ty kompetence berou zpátky a pak je tam nádherný obraz, což samozřejmě lidi jsou z toho zmatený, že jo. Celkem jsme si mysleli, že to funguje a ono najednou živly se chovají trochu jinak. A pak je tam něco o těch hrdinech, že ti hrdinové jsou v nesnázích a dokonce se zdá, že hrdinové jaksi koření, jako ty jejich kořeny sahají až někam, odkud přichází vetřelec. Ta figura, taková ta hororová, že jo? Ten vetřelec prostě. Jo? A jenom pro vysvětlení, v podstatě jako značná část fenomenologie archetypu hrdiny je vlastně vývoj ega. Jo, hrdiny je v podstatě vývoj ega. To znamená, že ego je něco, co skrze tyhle ty lidi jako se vetřelo z toho vesmíru nebo z té entropie sem k nám. Jo? A funguje to tady jako obraz hrdiny. A hrdina teda má problémy. Že? Máš trošku jako, by se skoro řeklo, že je kompromitovaný. Jako kdyby teda fakta bylo to zbytnělý ego. No a pak je tam ohromně zajímavý moment, který by řekl, že připomíná v podstatě stav ducha mnoha lidí. Nevím, do jaký míry vědomej a do jaký nevědomej. Kdy ten Neo, jestli znáte Matrix, tak víte, že to je vlastně figura, která je tam alter ego jako stvořitel, takový stvořitelský, jo? Že to je někdo, kdo jakoby tvoří ten svět a potom do něj vstupuje a vlastně zapomíná na sebe, že jo? A pak se jako rozpomíná vlastně na tu svoji podstatu. Což je ten Neo, který se modlí, dělá jako rituál a rituálně opakuje Fénix pomoc. Obrací se k Fénixovi, prostě, jo? Což jako říká, že tradiční naše poznání, že pokud se má něco změnit, tak to starý prostě umřít musí. Musí prostě. Takže Fénix, prosíme tě o tu pomoc. No. A zdá se, že Fénix na pomoc opravdu přichází, protože hrdinové k překvapení našemu se nechávají vlastně vtáhnout tam zpátky, odkud přišli. Jakoby se vracejí tam, odkud přišli. No, a to si myslím, že jako je hezký nesrozumitelný sen. Jo, jako vlastně nádherným způsobem, a jak říkám, takovýhle sny se teď lidem zdají prostě, jo. Jako kdyby k ním přicházely prostě tyhle ty prorocký obrazy, jako velký archetypový obrazy. Já jsem taky měl na dnešek takový sen, původně jsem s ním chtěl začít, tak s ním spíš budu asi končit. Už dlouho jsem vlastně neměl silný archetypální sen, a ani nevím, jako proč přišel. Jo? Mám dojem, že včera jsem si kladl večer takovou otázku, jestli ten můj život není jako banalizovaný. A v noci se mi zdálo, že jsem ve světě, ve kterém je živě přítomný božství, skutečně jako fakt tam bylo jako hmatatelný. A jeho funkce byla prostě strašně zajímavá, jo? Protože
Ono, díky tomu božství jste se mohli nekonečně zvětšit anebo nekonečně zmenšit. Nic jiného to nedělalo, jenom tohle. Takže já jsem tam byl v situaci, kdy někdo mi takhle nějak nasadil nějaký tyhle ty okovy nebo co. Říkal, to je v pohodě, se zmenšíš prostě. Kam okovy už jako budou třikrát tak velký, jako seš ty. A dokonce tam bylo takové zajímavé doporučení. To božství říkalo, můžeš se samozřejmě vybrat, jestli se budeš zvětšovat nebo zmenšovat. Ze své zkušenosti, říkalo to božství, ze své zkušenosti ti doporučuji, zmenšovat se je lepší. Zas pak říkali, úplně to nepřeháněj, mohla by tě sežrat myš. Jo? To zase jako všeho s mírou, ale zmenšovat se je vždycky lepší. Jo? A teď si představte, že tam ještě bylo, to bylo taky ohromně zajímavé, jako kdyby tam trochu byl namíchaný čas. Protože tam byli zároveň neandrtálci, ty pralidi, co měli ty klacky, pak tam byly nějaký, ty už měli nějaký železný, trošku používali něco. Prostě, jako kdyby tam byly veškerý ty vývojový stádia, který známe, tak ty tam takhle jako relativně v klidu spolu tak jako pobejvali. A pak to božství ještě říkalo, tady mezi těma to máš jako v pohodě, jo? Ty jsou fakt jako dost v klidu, dej si bacha na tam ty, co smrděj. Tam přímo bylo použitý, jo? Smrděj. A já jsem říkal, jak jako smrděj? Oni prostě používají tu chemii, jo? A ta smrdí. Seš, buď si jistý, že tyhle ty mají ještě normální oheň, ten voní. Jo? Tam ty pálejí nějaký sračky a to strašně smrdí, jako jo? A to božství řeklo, nejhorší na tom je, že ten smrad cítíš jenom ze začátku. Strašně rychle si zvykneš a vlastně ho přestaneš rozlišovat. A proto si na to dávej pozor. Takhle to jako bylo řečený. Jo. Proto si na to dávej pozor, protože pro ty lidi, kteří v tom žijou, to už smrad není. Tak si to představte. No. Takovejhle prostě sen. Normálně božství, prostě v pohodě, jako v klidu. Všechno bylo řešitelné. Nebylo tam nic, jako co by se nedalo v klidu vyřešit. Jenom se teda vyhejbeme sami sobě. No. Jako to je asi to... Na co by měl být člověk prostě bdělej. Ale fakt nevím, kam by se mělo odejít. No. Já když přijíždím do té naší vesnice, my tam máme nějakou rodinu, která používá ty, jak tomu říkají, český petlahve. Česká briketa. Česká briketa. Jo. To narvete do petlahve prostě všechny sračky, co nechcete vyhazovat jako do placený popelnice a to pak spálíte. Ono to teplo dá. Ale tam ten smrad teda cítím i já, že to jako není úplně ono. Ale byl to krásný sen, musím říct, že to, mě se na něm nesmírně líbilo to, že jako v něm bylo cítit ta úplná pohoda. Že tam jako není neřešitelný problém, vůbec. Jo? Můžete si užít, co chcete. Když máte k dispozici tohle. Celý den zvažuju, co to znamená na tom mentálním poli. Jo? A právě si trochu myslím, že jsme se toho dneska několikrát dotkli, jo? Že ta osobní důležitost vám vlastně zabrání se zmenšit. Ono vám to zabrání vlastně. Jo? Jako projít situací v klidu. Protože vás donutí reagovat. Jo? Jako, co si to dovolujete. Jo? A už to ve vás jako vlastně, už jste chycený. Už je člověk chycený. Tak jsem si říkal, že snad teda ještě jsem se tak nebanalizoval. Ano? Řekl bys, prosím, když jsi u těch snů, jak právě třeba, jestli jako to promlouvá duše nebo naše bytostní já, tady v těchto těch hodně silných, dejme tomu teda takovým snu, jak jim si teď popisoval, tak já už mnohokrát, protože se jich teď hodně, tak rok a půl věnuji snu s tím intenzivně a některé jsou opravdu jako hodně silný, že mě provázejí doteď velmi živě, tak jak poznáš, kdo nebo co to promlouvá, jestli je to jasný, že máš ten pocit a víš, že je to teda to božství, nebo jestli je to část tebe, nebo... No, to je část sebe. Jak by, určitě je to část vlastně nás, že jo? Nebo je to jako naše esence, která k nám nějak, nebo duše, nebo...
Nebo je to prostě část nás, která k nám promlouvá? No, já bych řekl, že vlastně že v tom, co jsme dneska mluvili, tak je možný najít několik vrstev, ve kterých se lidská bytost může pohybovat. A tady ta podstata, bych řekl, že je to, co nás kotví. To se nás kotví vlastně i v té realitě, i v té skutečnosti. A ty ostatní věci spíš nás od toho odvádějí. Jo? Oni teda Indové říkají, že ve skutečnosti to vypadá jenom, že nás odvádějí. Ve skutečnosti dělají všechno pro to, aby nás k té podstatě zase přivedli. Jo? Což z čeho vzniká nutná otázka, proč to teda dělají. Jo? Ale to, ani Indové na tohle nemají odpověď. To je teda zvláštní. Jo? Ale myslím si, že to člověk vždycky pozná v tom, že ten archetypový sen cítíme, že mluví o našem jako společném duchovním těle. Proto i Jung někde říká, že lidi, kteří dojdou k těm archetypovým úrovním, většinou si je nemůžou nechat pro sebe, protože cítí, že to patří všem. A dokonce lidi, kteří si to chtějí nechat pro sebe, tak pak mají neurózy. Protože vlastně to opravdu není jejich. Jo? To je společná věc. Proto je to donutí něco namalovat, napsat, jo? Vytvořit, jako předat to vlastně tomu společenství, aby to bylo sdílené společně. Ale zažil jsem i situace, které pro mě jsou jako paradoxní, kdy něco, co ten člověk prožívá jako archetypový, ve skutečnosti ukazuje ke komplexovému pozadí. A tedy jinými slovy, člověk nevidí svoje vlastní komplexové stereotypy, ale vyvodí z toho, takhle to je. Takhle to je prostě, protože to přines drak. A drak jako prostě, drak není přece komplex. Jo? Ale jinými slovy, ta sugestce, a skoro bych řekl, že sugestce je ještě relativně v pohodě, jo? Autosugestce je mnohem horší. To už je vlastně ta zvnitřnělá sugestce. A to je, já tomuhle třeba říkám, že dokud ten egoismus jako vnímám jako problém a otázku, tak to ještě furt jako neznamená, že mi proniknul až do morku kostí. Ale jestliže se egoismus stane podvědomým postojem, tak to začne být vážný problém, protože už není ani zpochybňovaný. Už je to podvědomý postoj prostě. Jo? To znamená, že i jako tato autosugestce je schopná jako přearanžovat i věci, které by normálně byly vlastně jako numinózní a velmi silný, leč pro osobní rovnici toho člověka by byly tak otřesný, že jsou vlastně nepřijatelný a proto on je vlastně jako smázne. Nějakým jednoduchým vysvětlením. Jo. Četl jsem u nějakého psychologa, že k němu přišel chlap, ten byl úplně vyděšený, protože se v noci manifestoval před ním zlatý drak nebo had s ohromnou korunou, který na něj čtil nějaký oheň, jo, a on skutečně byl jako vyděšený, jo, protože správně cítil, že je v ohrožení jeho duše a že ten sen mu tohle to sděluje. Jo. Pak to řešili s tím analytikem, takže on se mezi tím se postupně uklidnil a vlastně se mu vrátil jeho teda podvědomý postoj a najednou řekl, proč se tady o tom bavíme? Já jsem včera ryl na zahradě a vyryl jsem takovou velkou rousnici a já jsem byl udivený, jak je veliká. Proto se mi to zdálo. Jo? A to je pak jako skoro nejlepší mu říct, máte pravdu. Jako. To víte, že jo, určitě to tak bude. No. Jako, protože samozřejmě ten člověk není vůbec připravený na to, aby ta síla k němu mohla, aby se ho dotkla. Dokonce by se skoro dalo říct, že by ho mohla opravdu ohrozit a klidně ho přivést i do toho blázince, tak to je lepší o jednoho podvědomího egoistu víc, až už takhle jich jako je dost. Tam se jeden ztratí. Než ohrožovat jeho psychický zdraví. Jo, tím, že by mu přestala fungovat autosugestce. Takže je to relativní, jo? To tím chci říct, jo? Že řekl bych, že teprve v momentě, kdy člověk je dostatečně otevřený, aby přijal to, co mu říká kolektivní nevědomí, vlastně otřásá našima přesvědčeníma. Vlastně je to otřesný, jo? Jako to je tradiční postoj už od starý Číny, jo? Že božství přichází a otřásá s člověkem. A člověk, který sebou nechává otřásat, je připraven na to, aby božství k němu mohlo promluvit. Jinak je lepší, když si to vysvětlí jako rousnicí. To bezpečnější.
dodat k tomu, co tady dneska už bylo řečeno, vlastně té hypnozy až po to, co se dneska děje v reálně. A ve spojení s tím zpochybňováním, často se mi stává, že si tak jako zabřednu v sobě a tak nějak jako zpochybňu a pak vlastně přijdu na to, že toho jako vlastně moc nezbývá, co doopravdy jako dává smysl, jo? Ale že to jsou třeba i jako elementární věci, kdy já přemýšlím nad tím, jakou práci dělám, že třeba mě to baví, ale jestli a tak si pak jako vlastně říkám, když teda se člověk dostane do nějaký zdravý lince na konec toho zpochybnění, co pak vlastně jako zůstane, jo? Protože pak je to větší barák a větší auto a všichni lidi se honí za těma jako věcma. Já to vnímám i sám, samozřejmě sám u sebe. A no, je jako, mohl bys říct něco k tomuhle, protože mě ten jako konec záblesk jako trochu vlastně jako děsí. Já bych řekl, že vlastně je dobrý použít někdy fakt tu filozofii těch indiánů, protože oni vám řeknou, ale nejsou sami, jo, jako najdete to v mnoha jiných filozofických a duchovních učeních, že právě to zpochybňování je velmi užitečný v tom, že když nebudete, oni dokonce indiáni vám to řeknou takhle, nevěř ničemu. Vůbec ničemu. Málo kdo to dokáže důsledně. Ale čím jsme důslednější, tím rychleji z našeho života zmizí iluze. Protože to je to zvláštní, iluze, aby mohla existovat, tak potřebuje, aby jsme jí věřili. To znamená, že vlastně my živíme parazitní energii. Zase jsme zpátky u té hypnózy. Ale když zkusíme úplně jako vypnout tuhle energii, to znamená, prostě nevěřím fakt ničemu, ale důležitý je, a to je pro Evropana taky trochu nepochopitelný, že sice nevěřím ničemu, ale naslouchám všemu. Evropan, když ničemu nevěří, tak ani nechce nic slyšet. Ani vidět. To si myslím, že není ten postoj. Jo? Ten vede zase spíš do nějaké ty jako izolovanosti. Ale prostě nevěř ničemu, naslouchej všemu. To znamená, zůstaň otevřený vlastně. No tak potom samozřejmě člověk zjišťuje, co skvěle všechno funguje, aniž bych já tomu věřil. A tím odliším iluzi od skutečnosti, protože skutečnost vůbec moji víru nepotřebuje. Ta vůbec nepotřebuje, abych já tomu věřil. Naopak, manifestně prostě tady jako, jak bych řekl, existuje zcela nezávisle na komkoliv tady z nás. A takhle se to vlastně rozliší, ta skutečnost od té iluze. Iluze je parazitní. Potřebuje prostě naší pozornost a naší jako náš souhlas k tomu, aby mohla existovat. Zatímco skutečnost, prostě její majestát je neochvějnej prostě. Já dokonce znám, jsou strašně zajímavé třeba psychické poruchy. Mluvil jsem s jednou paní, která prostě, že jo, neštěstí nechodí po horách, chodí prostě po lidech. A jim se stalo v rodině to, že manžel nějak strašně blbě spadnul a v podstatě to někdy nepochopíte, jo. On by vlastně správně měl být mrtvej, má půlku hlavy úplně jako rozsekanou, ale přesto žije, dokonce jako nějak i funguje, starají se o něj doma. Ale vlastně jako člověk nějak moc nefunguje, jo? Jako není tam, že byste s ním si pokecali, spíš tak jako je to takovej fakt, jako v něčem ta zkušenost musí být jako velmi těžká. A ta paní je teda úžasná v tom, že to všechno zvládá. A ona mi říkala, že když s ním jde na procházku, tak on prostě jde jak robot, jo? Nasměruje ho a on jde. Když se, aby se otočili, tak ona ho musí otočit prostě, jo? Nějak. Já jako toho robota, prostě otočí ho, on zase jde potom domů, ale co je nejzvláštnější, pod auto klidně vleze, pod vlak vleze, koleje nevidí, silnici nevidí, to pro něj neexistuje, ale zvíře naprosto vnímá, les vnímá, o řece moc dobře ví, prostě tyhle skutečné věci on prostě vnímá a jsou pro něj jako patrný. Pod auto by skočil. Tam by to pro něj jako kdyby neexistuje. Jo. A já jsem si říkal, to je teda zajímavý.
Jo? Někdy jsem to říkal lidem, kteří mají třeba právě přesně tenhle ten problém, tak říkám, zkus se soustředit na to, které věci jsou mrtvé a které jsou živé. A velmi rychle zjistíš ten rozdíl. Jo? Co je živý, co je mrtvý. Jo? Když je tam pták a je tam vítr a je tam strom a když je tam prostě betonový sloup. Ten rozdíl je nápadný. Takže takhle si myslím, že to není špatný, jo? Jako to použít. Samozřejmě, když potom se začnu ptát, jestli ten pták tady fakt je, a jestli ten strom tady fakt je, no, tak podle mě to už jsem jako zase v jiném typu relativizace. Jak říkají, že jo, když ten subatomární fyzik v laboratoři dokáže, že hmota neexistuje a cestou domů ho právě přijede auto, že jo. Ale jinak právě existuje nádherný koán, který Jarda občas rád vypráví, když se žák ptá mistra, jestli je možný vidět skutečnost. A mistr říká pro svůj... Jo ano, tak on říká, máme ji před očima 24 hodin denně, ale nevidíme ji. Proč ji nevidíme? Pro náš egoismus, který nám brání uvidět skutečnost. A vy, mistře, vy můžete vidět skutečnost? A mistr řekne, až bude možno vidět skutečnost, nebude kdo by ji viděl. Nevím, co na tom člověka osvobozuje, ale něco asi jo. Jo, že cítíme, že to je vlastně hlubší. Jo. Proto právě třeba ty veškeré přírodní filozofie jsou hodně opřený o eliminaci a pozastavení vnitřního komentáře, protože právě zjišťují, že to je něco, co nás pořád udržuje jakoby mimo tu realitu. Jo. Zatímco jako zastavení vnitřního dialogu jsou lidi, kteří kvůli tomuhle lezou prostě 8000 metrů nad moře. Jo. Až to jinak neumějí, ale tam jim to jde. Já jsem mluvil s jednou paní, která jezdí na motorce nějaký šílený krosy a říkala, poprvé, když jsem vyjela do lesa s tou motorkou, tak jsem věděla, že to je moje metoda meditace. Že půl vteřiny nepozornosti a jsem prostě na kaši. Jo. A ku podivu některým lidem tohle jako pomáhá k tomu zastavení toho vnitřního dialogu. Jo. Já si myslím, že jednodušší je si prostě zastavit vnitřní dialog. Ale tím to nepodceňuju. Jo. Já si myslím, že prostě tohle je taky dobrá cesta, která k tomu vede. A každý, kdo to někdy zažil, tak ví, že, jo, že to je, že nevím proč, ale otázky tam mizí, jo. A pochybnosti jsou taky pryč. Vy víte, že to takhle je prostě. Ta vnitřní jistota je vlastně najednou neochvějná, jo. Protože právě je opřená o tu skutečnost a o ten kontakt s tou skutečností. Ta jako kdyby člověka vedla úplně sama. Bez otázek, jo? Bez pochybností, bez komentáře. Prostě jste tam a hotovo. Možná tu pozornost, kterou člověk měl řízení motorky, věnovat každý vteřině žití. To určitě. To říkala ale babička vlastně. To nemáš co dělat, že myslíš na blbosti. Přesně. Ale vlastně jak já si myslím, že hodně hezky o tomhle mluví právě Krišnamurtý, že jo, který vlastně zřejmě k tomu nejenom dospěl jako letmým dotykem, ale on na mě působí jako člověk, který v tom jako žil, jo, pro kterýho to byl vlastně domov. A on o tom mluví tak, že právě ta naprogramovanost je to, co člověka nutí něčím, on má zvláštní termín, jako stávat se, past toho, že se něčím stávám. Jo. A já jsem dospěl k tomu, že o tom to vlastně je, že se bavíme o identitě a identita je ta jiskra, se kterou každý z nás se narodil na tenhle svět. To je, ta identita. A samozřejmě, protože ta identita je zakrývaná, tak místo ní nastupuje identifikace. Přestanete být tím, co jste, no tak se něčím se potřebujete stát, tak se prostě budete identifikovat, že jo. A vlastně proto Krišnamurti to říká, jo, že překonat past stávání se znamená vrátit se do té skutečné přítomnosti a každý, kdo s tím má nějaký dotyk, myslím, že lidi i kvůli tomuhle nejenom, že chodí na ty hory, že jo, oni berou i nějaký drogy, celkem ať si dělají, co chtějí, ať si každý dělá, co chce, sakra. Když mu to pomůže zastavit vnitřní dialog, že jo? Horší je, že pak zase stejně nastartuje. Kdyby to bylo jednou provždy, se říkalo, že byl někde na Krétě nějaký tarantule
A voní se řeklo, že když se necháte kousnout tou tarantulí, tak že to máte navždycky, jo? Že se nevystřízlivý. Jo? A prej tam byli nějaký muzikanti a tři z nich se nechali kousnout. Všichni ostatní si to rozmysleli a tři se nechali hryznout a byl to Bob Dylan, Jimmy Morrison a Janis Joplin. Jo? Takže poslední, koho se můžete ještě zeptat, je Bob Dylan, když se vás s váma o tom bude chtít bavit. Jako. Takže proto vlastně jo, ten člověk se potřebuje dostávat do té přítomnosti, o který teda, jako když o ní něco můžeme říct, tak jenom to, že právě není jako predestinovaná. Ona se neváže k ničemu z minulosti. V podstatě to, co bude, je naprosto otevřený. A přítomnost je něco, jako když máte ten volant, nebo něco, jako že můžete si trošku určit, kam jako pojedete nebo ne. Jo. To je asi ta pozornost a vůle. Ale v zásadě jako toto je ten stav. Pak věřím tomu, že můžete fakt si každou vteřinu užít jako úplně jinak. No. A pak lidi, kteří o tom vyprávějí, já jsem to taky zažíval jeden čas velmi intenzivně, mluví o velké relativitě prostoru, naprosté relativitě času. Vteřina může trvat hodinu a hodina může trvat vteřinu. A vlastně zjistíte, jo, že někde, kde jste byli za 10 minut, teď tam jdete 4 dny a nechápete, jak je to možný. Jo, jako ta relativita v tomhle smyslu je vlastně ohromně jako zajímavá. Ale tam se asi bavíme o přijít. Jsou lidi, kteří kvůli tomuhle cestujou. Jo? Jsem se jich mnohokrát ptal, proč furt cestuješ? A ten člověk mi řekne, jakmile se vrátím domů, nastoupí koncepty. Když jsem na cestách, je to improvizace. Jo? Je to čistý, volný, improvizovaný, prostě nic není předem daný. Fungují úplně jiné instinkty, jo? Který se blížejí vlastně tomu našemu prapůvodnímu bytí, že jo, jakoby. Takhle to asi nějak může být, no. Tak ještě jsou k tomu nějaký poznámky, dotazy? Když jsme byli na meditační semináře, tak nás tam ten guru učil velmi zajímavou větu pro stišení vnitřního dialogu. Odkud přichází další myšlenka? Uh-huh. Je to věta, která postaví to ego do takového štajvstavu a ten moment je překrásný. Bohužel samozřejmě dočasná jako všechno. Ale ten moment je opravdu čistý. No protože to učiní nesamozřejmým. Ano, to co bereme jako automatický, prostě zjistíme, že není automatický. Jo? Já mám teda nesmírně rád toho Rinpocheho. On je to jako jednak duchovní stav, ale hlavně ten původní Rinpoche prý v nějakém 5. století, tuším, že ještě ne, si před Kristem, spíš možná po Kristu, zaváděl buddhismus do Tibetu. Jo? A tenhle ten chlapík, já jsem na něj byl upozorněný ve snu, já jsem o něm nevěděl nic. Jo? Ve snu prostě jako bacha, tenhle ten chlapík, ten je fakt, koukni se na něj. Tak jsem si ho začal googlit. A on tam říká právě, když sledujete myšlenku jakoukoliv, proti proudu jejího směru a budete v tom důsledný, tak dojdete k tam, odkud pramení, což je prázdnota, tedy vysvobození. Jo? Raz, dva, tři, čtyři a máme to. Jo? A to se mi tak jako nesmírně mě to oslovilo, protože jsem si říkal, to je právě to, čemu vlastně ten Evropan, on jako podvědomě nějak cítí, že to tak je, ale strašně těžko se k tomu dostává. Skrze svoje konstrukty vlastně psychomentální. Jo, jo. Vím, že Jarda říkal, že když byl někde ve tmě, takže se dostal do tak vymeditovaného stavu, že ty myšlenky viděl jako ký ryby, jak jako plujou, jo. A říkal si, přesně, který bude věnovat tu pozornost. Nakonec zjistil, že vůbec to za to nestojí, tak je nechal takhle proplouvat. Jako. Tak jo, tak asi to máme. Zdá se. Co s tím ráno? Pardon? Co s tím ráno? Po večeru, kdy dosáhne dna, probudí a probudí. Já si myslím, že vlastně tohle je na tom to nejzajímavější, jo? Že člověk může vlastně nastat nebo vejít do jakýhokoliv satori a jakýhokoliv stavu
A stejně nakonec zjistí, že ten stav prostě je pomíjivý, protože všechny stavy jsou pomíjivý. A pokud teda vás zajímá skutečně jako cílový stav, tak ten spočívá v relativizaci a v odvanutí veškerých psychomentálních stavů, protože ty, žádný z nich není skutečný. Skutečný je to nitro, minister nitra, kterýmu právě Indové říkají Purusha, a pro nás je jako nepochopitelný, jak ho definujou, ale každý ho zná, každý s ním právě je v hlubokém vnitřním kontaktu, protože to je právě ten nezúčastněný, nehybný, neochvějný Purusha. Najdete různý termíny v různých filozofiích, ale tohle je ta, my tomu třeba říkáme božská jiskra. To je to, co v tom člověku je. A to je ta identita. To je ta identita. A právě je hrozně zajímavý oscilovat, protože pokud se spojíte s tou identitou, tak pak už jako vlastně vás ty stavy, ani neříkám, že vás jako nezajímají, necháte je prostě proběhnout. V klidu, ať si běžej. Stejně zase přijdou jiný a je to na vás, jako jestli teda tohle drama vás jako bude zajímat nebo ne. Pak přijde někdo, začne to drama jako ještě jako zvyšovat, že poněvadž se domnívá, že když bude sugestivnější, takže líp na to naskočíte, že jo. Purusha prostě zůstane v klidu. Vychutná tanec šakty, protože ve skutečnosti ten tanec je tady proto právě, aby ho jako přivedl k hlubšímu uvědomění sebe sama. A pak můžete dojít, já to mám hrozně rád, a i mi to o tom říkali nějaký lidi, že v tom taky nějakou dobu se trvali. Samozřejmě pak je z toho, vždycky vás z toho vyhodí něco, co vás z toho má vyhodit. O čem jste předtím nevěděl. Jo? To znamená, člověk neví, že vlastně někde na hluboký nevědomý úrovni ještě nerozvázal dohodu se svojí matkou. Jo? To prostě neví. Ale díky tomuhle na to narazí. A pokud tu dohodu rozváže, pak je zase ještě neochvějnější v tomhletom, jo? V tom, to není jako neúčast. Ono je, to víte, jako starý indický systém, který vytvářel tady tu filozofii, tak ještě nevěděl tolik nic o bezcitnosti a o té úrovni bezcitnosti, do které jsme dospěli my. Jo? To oni ještě neznali. Tak oni nemuseli tohle zdůrazňovat. Jo? Naopak, když zdůrazňovali neúčast, tak tím mysleli spíš nezaujatost. Jo? Pro nás neúčast vlastně znamená, my to tak nějak bůř, jako. Ale to oni ještě neznali, jo? Tenhle ten typ toho jakoby stavu. Ale jako vím, že jsem mluvil i s lidmi, kteří mi řekli a setrvali v tom relativně dlouho, že fakt si uvědomovali a bytostně prožívali, že všechno je úplně prostě v pořádku. Že není co kritizovat, ani na těch nejhorších věcech, které se zdají strašlivý. To všechno je prostě perfektní. Vysvětlujte to matce, která právě přišla o dítě. Jo? To je těžký. Jo? Ale z určitýho pohledu ano. Nemůže to být jinak, než tak, jak se to děje. Prostě je to naprosto skvělý. No? Nevím, proč to nevidíme. Jo? Purusha to ví. Ten zůstává neochvějný. Já možná řeknu na závěr ten vtip, který mi poslal nějaký pán. Už jsem ho jenom, myslím, říkal na nějaký přednášce. A já ho považuji teda za famózní. On říkal, já koukám na ty vaše přednášky, jako dobrý, jo, sleduju to jako se zájmem, ale stejně mám nejradši vtipy, co říkáte na závěr. Tak vám prý pošlu jeden vtip, třeba se vám taky bude líbit. Jo. A vtip vypadá takhle. Za druhé světové války v Rusku se jako scházela ta generalita, aby řešili ty vojenské problémy. Řížděl to samozřejmě Stalin. A jednoho po jedný takový poradě ten Stalin jde takhle jako odchází a tam sedí nějaký chlapík a on mu říká, jsem překvapený, že vás tady vidím. Ještě vás jako nepřišli pro vás. Něco asi nefunguje. Teď chlap bledej jako, přijde domů, rozloučí se rodinou, přijdou si pro mě, že ho jim je odvezou. A nic se nestane. Nikdo si pro ně nepřijde, nikam ho neodvezou, je další porada. A úplně se to celý opakuje. On mu zase říká, tak to je neuvěřitelný, furt vás tady vidím. Jako. To budou muset teda někde jako něco provětrat. Jo, jako.
tak on už jako manželce prozradí i jako ty nejtajnější věci, že jo, prostě. No pak toho lituje, protože zas ho jako nevezmou, že zas tam zůstane. A pak skončí válka. Tak se to slaví, všichni se sejdou, prostě jsou šťastní, skončila válka. A na závěr toho večírku ten Stalin jako promlouvá, co všechno zvládnul, jak to perfektně zařídil, vlastně on tu válku vyhrál. A na závěr říká, no ale což to? Ta válka. Ale víte, z čeho já mám největší radost? Ani v těch nejtěžších chvílích já a tady soudruh jsme nestráceli smysl pro humor. A já jsem si říkal, to je tak jako se vracíme zpátky k emoční bažině, jo? Jak je to ohromně vlastně jako silný obraz, kdy jako co to je ta bohorovnost, co to je to zahrávat si s osudama druhých lidí, co to udělá s člověkem, jako když vlastně přestane vnímat a cítit, jako, že druhý jsou taky jako bytosti. Jo? Mám dojem, že v tom dnešním mým snu se to taky hodně zdůrazňovalo. Právě to, tam bylo, že to zmenšování je fakt lepší, jo? Aby člověk právě na to nepřistoupil, na to zvětšování, na to nafukování, na to nabývání těch nějakých jako věcí. A co se pak teda může stát? Jo? Co všechno může člověk považovat za dobrý smysl pro humor? Ne? Soudruh se nebavil? Jo? Já jsem se bavil teda dobře. Dokonce o Stalinovi se říká, že prej vzkázal Hitlerovi, že si ho zavře do klece ve své pracovně. A jsou lidi, kteří si myslejí, že to byl ten důvod, proč ten Hitler radši jako si napálil tu kulku do hlavy. Jo? Páč, když si představil, že by tam visel v kleci a ten Stalin by to udělal. To nebyl jako bonmot. Jo? To, on to fakt, podle mě, on, tyhle dva magoři, ty věděli, že tohle nejsou bonmoty. Jo? Já jsem slyšel ještě o tom Stalinovi, že nějaký chlapík mu podával, tam to právě bylo opravdu v této úrovni, že někdo mu podával raport o něčem. Když odešel ten člověk z té místnosti, tak Stalin zavolal, řekl tohle okamžitě popravte. A oni se ho teda ptali, jo? Někdo se i troufnul se zeptat, jako proč? Jako? A on řekl, když mi podával raport, neklidně těkal očima po místnosti. Popravit. Jo? A pak dojel, že jo, říkají, že vlastně v momentě, kdy on někde byl na té své dáče, si znáte to, ztratili jsme Stalina, že jo, to je ze skutečné události, kdy oni jako, on se jim fakt ztratil, oni ho zoufale hledali. A on propad paranoidní představy, že ho jdou zabít. A utíkal před nima. Schovával se. Protože očekával, že oni se budou chovat stejně, že jo. Jeho by nenapadlo, že oni třeba úplně to nemají tak jako on. A vypadalo to, že v tu chvíli ten smysl pro humor trochu ztratil. Jako, trošku mu to jako najednou mu to jako vtipný asi nepřipadalo. Asi si řekneme nějaký lepší, že jo. Teda on není špatný, já si myslím, že je skvělý, jo. Ale je hrozivý. Já vám řeknu teda ten, který mám ze židovských nejradši a on skoro, on je židovský a je a není, no. Je o tom, jak ten Roubíček přiběhne k tomu Kohnovi, že jo. A říká, Kohn, jejich Sáru jsem teď viděl v parku. V parku Sáru? No ona říkala, že půjde do parku. To mě nepřekvapuje, že tam je. No ale ona tam kojí nějaký dítě. A Kohn říká, no má čas, má mlíko. Tak to vám přeju, tohle si držte. Má čas, má mlíko. No. Když vám třeba bude připadat, že proč někdo třeba kandiduje na prezidenta, má čas, má mlíko. Co? Má čas, má mlíko. Co by ne kandidoval? Tak jo, mějte se moc krásně, ať se vám daří. Děkuji.